Tak řekl bych, že co jsem tady za minulou sezonu a za tuhle sezonu zažil, tak to byl nejlepší výkon, co jsem jako od kluků viděl. Musím říct, že celý zápas jsme drželi tempo s soupeřem, ba naopak možná jsme i měli navíc. Víc ze hry jsme toho měli a smolný góly, no, takový z blbých situací, z blbý nahrávky prostě. A oni to bohužel využili, no, každý to naše zaváhání. Na konci prostě, já nevím, jestli tím okamžiku, nebo prostě jim to tam jim přálo víc štěstí a věřte, že dokonce to si to vzali na svou stranu, no, ale jak musím říct, musím pochválit kluky, krásný zápas, jako musím říct. Co tam chybělo teda? Těžko říct, no, jako co by chybělo. Možná proměnit víc šancí, které jsme měli, bych řekl, docela do zápase, ale to dneska to bylo fakt 50-50, bych řekl, a bohužel to spadlo na stranu soupeře. Hodně to mrzí, jestli to takový gol. No, to je jako každého takhle. Pamatuješ si takhle konci. Dvě vteřiny snad si nepamatuju, že bych prohrál zápas, ale všechno je to poprvé, bohužel to je teď. No.